Ahoj, ženo. Moc tě zdravím u těchto královských afirmací, které v tobě probudí ženu, která je ve své síle, je si vědoma své hodnoty, má spoustu hojnosti, je šťastná, je zdravá, je úspěšná. Tyto královské afirmace v tobě zkrátka probudí královnu. Tyto afirmace poslouchej nejlépe každé ráno, aby ses do každého nového dne naladila na své královské já. A teď už jdeme na to. Jsem žena ve své síle. Jsem si vědoma své hodnoty. Jsem si vědoma své síly. Vím, jaké jsou mé dary a talenty. Vím, jaké mé poslání a s radostí ho naplňuji. Jdu si úspěšně za svými sny. Mé sny se s lehkostí plní. Všechno se mi děje s naprostou lehkostí. Žiju v obrovské finanční hojnosti. Mám spoustu hojnosti. Mám neomezené množství peněz. Jsem placena za svou existenci. Dělám jen to, co miluji. Obklopuji se lidmi, které miluji a kteří milují mě. Obklopuji se lidmi, kteří mě podporují. Jsem přijímána a milována. Miluji se a přijímám se taková, jaká jsem. Miluji své tělo. Jsem nádherná a úspěšná žena. Všechno se mi daří. Mám vždy plno energie. Celé mé tělo je zdravé. Jsem ve své síle. Jsem opravdu šťastná. Jsem královna svého života. Jsem žena ve své síle. Jsem si vědoma své hodnoty. Jsem si vědoma své síly. Vím, jaké jsou mé dary a talenty. Vím, jaké mé poslání a s radostí ho naplňuji. Jdu si úspěšně za svými sny. Mé sny se s lehkostí plní. Všechno se mi děje s naprostou lehkostí. Žiju v obrovské finanční hojnosti. Mám spoustu hojnosti. Mám neomezené množství peněz. Jsem placena za svou existenci. Dělám jen to, co miluji. Obklopuji se lidmi, které miluji a kteří milují mě. Obklopuji se lidmi, kteří mě podporují. Jsem přijímána a milována. Miluji se a přijímám se taková, jaká jsem. Miluji své tělo. Jsem nádherná a úspěšná žena. Všechno se mi daří. Mám vždy plno energie. Celé mé tělo je zdravé. Jsem ve své síle. Jsem opravdu šťastná. Jsem královna svého života. Jsem žena ve své síle. Jsem si vědoma své hodnoty. Jsem si vědoma své síly. Vím, jaké jsou mé dary a talenty. Vím, jaké mé poslání a s radostí ho naplňuji. Jdu si úspěšně za svými sny. Mé sny se s lehkostí plní. Všechno se mi děje s naprostou lehkostí. Žiju v obrovské finanční hojnosti. Mám spoustu hojnosti. Mám neomezené množství peněz. Jsem placena za svou existenci. Dělám jen to, co miluji. Obklopuji se lidmi, které miluji a kteří milují mě. Obklopuji se lidmi, kteří mě podporují. Jsem přijímána
a milována. Miluji se a přijímám se taková, jaká jsem. Miluji své tělo. Jsem nádherná a úspěšná žena. Všechno se mi daří. Mám vždy plno energie. Celé mé tělo je zdravé. Jsem ve své síle. Jsem opravdu šťastná. Jsem královna svého života. Jsem žena ve své síle. Jsem si vědoma své hodnoty. Jsem si vědoma své síly. Vím, jaké jsou mé dary a talenty. Vím, jaké mé poslání a s radostí ho naplňuji. Jdu si úspěšně za svými sny. Mé sny se s lehkostí plní. Všechno se mi děje s naprostou lehkostí. Žiju v obrovské finanční hojnosti. Mám spoustu hojnosti. Mám neomezené množství peněz. Jsem placena za svou existenci. Dělám jen to, co miluji. Obklopuji se lidmi, které miluji a kteří milují mě. Obklopuji se lidmi, kteří mě podporují. Jsem přijímána a milována. Miluji se a přijímám se taková, jaká jsem. Miluji své tělo. Jsem nádherná a úspěšná žena. Všechno se mi daří. Mám vždy plno energie. Celé mé tělo je zdravé. Jsem ve své síle. Jsem opravdu šťastná. Jsem královna svého života. Jsem žena ve své síle. Jsem si vědoma své hodnoty. Jsem si vědoma své síly. Vím, jaké jsou mé dary a talenty. Vím, jaké mé poslání a s radostí ho naplňuji. Jdu si úspěšně za svými sny. Mé sny se s lehkostí plní. Všechno se mi děje s naprostou lehkostí. Žiju v obrovské finanční hojnosti. Mám spoustu hojnosti. Mám neomezené množství peněz. Jsem placena za svou existenci. Dělám jen to, co miluji. Obklopuji se lidmi, které miluji a kteří milují mě. Obklopuji se lidmi, kteří mě podporují. Jsem přijímána a milována. Miluji se a přijímám se taková, jaká jsem. Miluji své tělo. Jsem nádherná a úspěšná žena. Všechno se mi daří. Mám vždy plno energie. Celé mé tělo je zdravé. Jsem ve své síle. Jsem opravdu šťastná. Jsem královna svého života. Jsem žena ve své síle. Jsem si vědoma své hodnoty. Jsem si vědoma své síly. Vím, jaké jsou mé dary a talenty. Vím, jaké mé poslání a s radostí ho naplňuji. Jdu si úspěšně za svými sny. Mé sny se s lehkostí plní. Všechno se mi děje s naprostou lehkostí. Žiju v obrovské finanční hojnosti. Mám spoustu hojnosti. Mám neomezené množství peněz. Jsem placena za svou existenci. Dělám jen to, co miluji. Obklopuji se lidmi, které miluji a kteří milují mě. Obklopuji se lidmi, kteří mě podporují. Jsem přijímána
a milována. Miluji se a přijímám se taková, jaká jsem. Miluji své tělo. Jsem nádherná a úspěšná žena. Všechno se mi daří. Mám vždy plno energie. Celé mé tělo je zdravé. Jsem ve své síle. Jsem opravdu šťastná. Jsem královna svého života. Děkuji ti za poslech mých afirmací. Nyní jste ve královna a určitě i ty vnímáš, jak se nyní cítíš naprosto jinak. Nezapomeň dát like těmto královským afirmacím, nezapomeň na odběr mého kanálu a taky mi nezapomeň napsat komentář, jak se po těchto afirmacích cítíš. Taky tě ráda přivítám v mých online programech anebo v mém klubu. Tyto programy v tobě probudí královnu ještě mnohem víc. Tak se měj krásně, královno.